táta. Je tam táta. Tam tady střílet z luku. Jo? To je jasný. Tato, líbil si očeš. Tamhle je to Belvy, jo? Pravým okem to je to umění, říte, stříte na praváka. Druhý oko. Tak, to je ono. Teď? Klidně jim přetáhnout a s tím někem nahýbat, začnout lopatky. Do poslední články, jenom hlavnice, zahoučkovat. Do voka, před voko. Tady se to upadá. Tamo ne dolu.